Dobrý den, dámy a pánové. Vítáme vás u naší prezentace projektu Postbellum o panu Miroslavu Studenému. O tomto projektu jsme se poprvé dozvěděli v únoru tohoto roku a okamžitě jsme se chtěli také týmově zapojit. Po pár týdnech příprav jsme se konečně mohli vydat za příběhem pana Studeného. Na 28. března jsme se vydali do Jinonického Sokola, kdy jsme se setkali s panem Miroslavem Studeným a měli možnost nahrát s ním rozhovor o jeho životě. Poté, co jsme se dostavili do Jinonického Sokola, jsme si připravili naši nahrávací techniku a čekali jsme na příchod pana Studeného. Když pan Studený dorazil do Jinonického Sokola, tak jsme se všichni představili a započali rozhovor. Bavili jsme se o spoustě tématech a příbězích přímo z jeho života. Po dlouhém nahrávání jsme se rozhodli jít domů. Pan Studený byl srdcem i duší Sokol a vážný historik. Život ho dovedl i na dráhu kantora v různých školách. Sokolu se věnoval už od svého mládí a stále je zde aktivně zapojený. Začali jsme pracovat na životopisu a scénáři k audionahrávce. Po dlouhých dnech práce na obou projektech jsme se shodli a byli jsme připraveni na den nahrávání audionahrávky. Po pracích na životopisu a scénáři jsme byli zvědaví, jestli objevíme místa, o kterých mluvil pan Studený. Vydali jsme se na Farkáň v Jinonicích a nafotili. Byli jsme rádi, že jsme se mohli vcítit do příběhu pana Studeného. Po brzkém vstávání jsme se vydali k budově Českého rozhlasu a na Vinohradské třídě. Udělali jsme pár změn na scénáři a byli jsme připraveni jít nahrávat. Velice si vážíme nahrávání v opravdovém audiu studiu a rady, jak nahrávku zcestit. To je naše výsledné dílo. Pokud byste někdo měl zájem se ještě dozvědět více o panu Miroslavu Studeném a jeho životě, můžete si na stránkách www.příběhy-našich-sousedů.cz přečíst jeho životopis. Tady to je naše finální audionahrávka. Pan Miroslav Studený, bývalý učitel, je pamětníkem druhé světové války a jejich dopadů na Československo. V době vyhlášení protektorátu Čechy a Morava mu bylo 9 let. A i přesto tato doba v jeho mysli zanechala řadu vzpomínek. A nikdo nepředpokládal, že na jaře toho následujícího roku, že si dovolí Němci nás obsadit celý. Tím vlastně pro nás začala válka. Stalo se spousta špatného a nešťastného. A to hlavně po nástupu vojsk. V tuto dobu se lidé báli, co se stane a jaké bude mít okupace následky. Když nás obsadili, tak to bylo špatný. V tom březnu, když jako nastoupili vojska, tak byla panika. V krámech lidi skoupili všechno možné. Na konci války 14. února 1945, když spojenecká letadla bombardovala Prahu na místo Drážďan, kam prý měli namířeno, byly chvíle, které nelze zapomenout. Na chvíle, kdy se pan Studený vracel domů do Jinonic a z okna viděl pumy padající k zemi. Tak najednou se z nich začaly nějaký tečky objevovat. A čím ti tečky šly níž, tak to začalo dělat ukrutnej krav. Tak jsem se zebral, nechal jsem otevřený v okno, kdyby něco a utíkal jsem se schoval do sklepa. Tato hrozivá událost nebyla jediná, která panu Studenému zneklidnila den. Protože jeho matka i otec se v době náletu nacházeli v místech bombardování a tak doufal, že se jim nic nestalo. Při cestě za nimi do Radlic ale narazil na skutečnosti, který musel čelit již ve svých 14 letech. Vidím nějaký zřejmě tatínka, jak takhle v náručí nese malý dítě, který mu jenom ručičky a nožičky vysely a hlavička na stranu. Nebyla to ale poslední událost, která pana Studeného potkala. Jelikož při cestě zpět domů jel okolo zbombardovaných domků, kde se někteří snažili před pumami schovat a okolo níž byly pouze holé stromy. No a teďka jak byly ty holé větve, a to je další hrozný zážitek. Představte si, že na té holé větvi visela ruka. Tamhle kus ničeho jiného. I když má pan Studený pár těchto zážitků, neznamená to, že jsou to všechny. Je nutné si tyto příběhy připomínat, aby se na tyto události nezapomněl. Ve svých kruzích možná objevíte někoho s příběhy podobnými těm pana Studeného, který bude ochotný vám říct právě ten svůj příběh.
Moc vám všem děkujeme za pozornost, děkujeme Liporotě, děkujeme všem pamětníkům, kteří sem zde přišli dnes. Ale nejvíc bychom rádi poděkovali panu Studenému za to, že nám řekl svůj příběh. Pan Studený se dnes bohužel ze zdravotních důvodů nemohl dostavit a tak pouze posíláme pozdravy k brzkému uzdravení. Dále bychom také velice chtěli poděkovat naší paní učitelce Svobodové a naší paní koordinátorce Alžbětě Polákové za pomoc a úžasné rady při tomto projektu. Moc krát vám všem děkujeme.